Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den, studenti muzejní školy pro seniory v Příboře, kterým je tato prohlídka unikátního areálu primárně připravena. Dovolte mi, abych vás přivítal v areálu Hyklových vil v Novém Jičíně, nádherné místě, které s sebou skloubí novohistorismus a spoustu příběhů, o kterých si budeme alespoň z části dneska povídat. Město Nový Jičín má celkem 5 zámků. Jeden historický žerutínský zámek, který se nachází v jádru dnešní městské památkové rezervace. A dále to jsou 4 zámky na jižním předměstí. Vila Augusta Hykla, vila Johana Hykla a další 2 vila Hugo a Hanse Hykla, ke kterým se taktéž podíváme. První návštěvu uskutečníme ve vile Johana Hykla. Podobně jako jeho bratříček vila Augusta Hykla, byla budována jako protějšková z pera jednoho z nejlepších architektů druhé poloviny 19. století, Otto Thienemanna, který se podílel na výstavbě mnoha význačných budov ve městě Novém Jičíně. Vily byly vystaveny v letech 1880 až 1882 a staly se perlami vůbec celé severovýchodní Moravy. Takže pojďme dál. Zde se nacházíme ve vstupní hale, kde je unikátní samonosné mramorové schodiště a nádherná štuková výzdoba, která zdobí horní část stropu. Podíváme se taktéž i do sklepení. Zde ve sklepení vily Johana Hykla, podobně jako v sousední vile Augusta Hykla, se nachází základní kámen, který je datován rokem 1880, kdy byla zahájena výstavba těchto 2 významných památek. V podzemních prostorách se nachází taktéž několik zajímavých záležitostí. Mezi nimi je to i tento tunel, který propojuje obě 2 vily teplovodním řádem. Právě ve vile Johana Hykla byla jediná kotelna, která napájela sousední vilu Augusta Hykla. No a technickou zajímavostí, která se zde dochovala, je původní sušák, který se používal pro sušení. Je to unikátní technická památka, která se dochovala až do dnešních dnů. Obě 2 vily na podzim roku 2020 prošly jistým způsobem sanace a likvidaci dřevomorky. V průběhu toho byly odstraněny různé dřevěné prvky, deštění a obložení a byly sanovány tak, aby byly uchovány pro budoucí generace. Bohužel současný vlastník, kterým je město Nový Jičín, získal vily ve velmi, velmi špatném stavu od předchozího soukromého vlastníka a musí vynakládat nemalé prostředky na jejich renovaci a obnovu. Zde se nacházíme již v reprezentativních prostorách, které sloužily pro rodinu Hyklů. Zde je nástropní malba od Eduarda Fajta, nádherná záležitost, která je zároveň i signována jeho vlastním podpisem a datací 1882, kdy své práce pro rodinu Hyklů zde v interiérech dokončil. Je to patrně nejkrásnější štukový strop u nás v Novém Jičíně. No a teď se projdeme opět po šedém mramorovém samonosném schodišti, které je dominantou prakticky této vily, takovým hlavním vstupem, který sloužil pro přijímání významných hostů a návštěv, které zavítali ku příkladu na dojednání kontraktů s novojčínskou, nejstarší vůbec na světě, kloboučínskou továrnou, dříve zvanou Johanny Glzéne, dnes nese název Tonak. Zde se již nacházíme v druhém patře. O zhruba asi od 60. let do minulého století zde působilo oddělení nemocnice novojčínské, konkrétně kožní, které svým způsobem zdegradovalo podlahy, jak vidíte, už jsou vylité betonem. Možná, že i to zachránilo tuto vilu od destrukce,
kterou za chvíli uvidíte v sousední vile Augusta Hykla. Tak tu vypadají další krásné štukové stropy v této vile, které naštěstí jsou z velké části zachráněny. Bohužel záteky, které probíhaly zde po roce 2006 za vlastníka soukromého, napáchaly velké škody. Zde v této vile to ještě není až tak markantní, ale v té sousední uvidíte, co všechno může způsobit zanedbání správce jednotlivých objektů. Obě dvě vily jsou velmi specifické. Byly vystavěny jako rodinná sídla, kde část prostor byla oddělena, část prostor, které využívala rodina Hyklů, od prostor, které sloužily pro služebnictvo. A spojovacím můstkem mezi sklepením a vlastně podkrovím bylo tohle točité schodiště. Když tu člověk prochází, tak to není tak jednoduché každému i dětem, které tady vykonali i v letošním roce prohlídku, se začala točit hlava. No a opravdu nebylo to asi nic jednoduché pro služebnictvo, aby se dostávali až do pánovních prostor. No a genius loci těchto vil je samozřejmě výhled. Výhled na továrnu, na Tonak. Jedná se vlastně o unikátní záležitost v rámci celé Evropy. Podobné objekty jsou pravděpodobně pouze celkem tři podle doktorky Ludici Mezerové, která zpracovávala stavební historický průzkum Hyklových vil. Tak vlastně jeden areál se nachází v Itálii, druhý ve Francii a třetí zde v České republice jako vystavěná továrna a randní vily jeho i jejich vlastníků. Hyklovy vily prošly v posledních zhruba 20 letech velkým devastačním procesem. Tím, že se na sklonku 90. let ukončil v nich provoz, přestalo se zde temperovat, později za soukromého vlastníka došlo k odcizení jednotlivých svodů a kuvařských prvků, byly zničeny z části interiéry, došlo k velkému zatékání, což vidíte právě zde u vily Augusta Hykla. Nejenom tady má, ale i přes střechy dostávala se voda dovnitř. No a způsobila to, že se tam velice silně rozmnožila dřevomorka. No a my se na tu dřevomorku půjdeme podívat. Vítejte ve vile Augusta Hykla, toho nejstaršího syna známého kloboučínského podnikatele Johana Hykla, který byl vlastníkem a z části i stavitelem této pro mě nejnádhernější vily ze všech těch čtyř. Je zde opět samonosné, tentokrát je bílé mramorové schodiště, a strop je opět doplňován krásnými obrazci. Zde probíhají v současné době stavební práce na likvidaci dřevomorky. Můžete si povšimnout speciálních přístrojů pro mikrovlnné ozařování, které v návaznosti na sanaci dřevěných prvků vytlačují právě nebo likvidují dřevomorku právě ze zdiva. Je to velice nebezpečné prostředí. Dneska naštěstí jsou přístroje vypnuty, ale jinak je všude zákaz vstupu pro všechny uživatele a pro všechny osoby zúčastněné třeba kontrolní. Teď máte možnost si prohlédnout, v jakém stavu se jednotlivé části místnosti ve vile Augusta Hykla nacházejí. Je zde vybrán veškerý podkladní materiál, veškeré dřevěné prvky, které samozřejmě byly zdokumentovány, podrobně popsány a z části uschovány v Muzeu Novojičínska. Můžete si povšimnout i na stropě silných zátoků, které způsobilo netěsnění balkónu za předchozích majitelů a uživatelů. A bohužel i v takovémto stavu se nachází dnes proslulá jídelna, bohatě umělecky dekorována po stranách, dneska jsou již tyto obložky všechny demontovány za asistence odborných restaurátorů s licencí Ministerstva kultury České republiky a zůstal pouze samonosný strop s výjevy s třemi malbami od známého novojičínského malíře Eduarda Fajta, který byl proslavený nejenom samozřejmě v Novém Jičíně, ale na mnoha místech celé Evropy, zvláště ve Vídni, v Klagenfurtu,
Paříži a mnoha dalších místech. No a zde je část artefaktů právě z této jídelny, která byla opravdu bohatě umělecky vytvořena. A tyto záležitosti budou uchráněny do budoucna a předpokládá se, že jednou zase najdou zpátky své místo v té původní jídelně. V těchto místnostech se nacházelo proslulé Hyklovské muzeum, vybavené množstvím exponátů, které nashromáždili ze svých cest prakticky z celého světa. Dokladem umělecké tvořivosti a taktéž i nápadů projektanta Otto Thienemanna jsou různé vychytávky, které se nám podařily objevit právě při demontáži ku příkladu tohoto příborníku. Je to zvláštní otvor, který využívalo služebnictvo, který ze zadu z vedlejší místnosti otvíral tímto způsobem a do sekretáře přendávalo ku příkladu kávu, pochutiny a další věci, tak, aby nerušilo setkání společenské právě tehdejších majitelů rodiny Hyklů. Zde ve druhém nadzemním podlaží se teprve před pár dny podařily objevit další různé následky zatékání vody a působení dřevomorky vlastně ve zhlaví tady těch nosných trámů. Hlavní podlahy v jedné ze společenských místností jsme objevili s velmi silné poškození, které ohrožuje taktéž i stabilitu jednotlivých stropů této budovy. Jak vidíte, všechny podlahy už jsou vytrhány, zůstaly pouze některé artefakty, které nebyly postiženy, některé kamna, které jsou původní. Vedle těch kamen vpravo v té místnosti, to je původní tělocvična, kterou využívali Hyklové v rámci svého aktivního sportovního ducha. No a zde opět ukázka, jakým způsobem se muselo přikročit k likvidaci dřevomorky. Vidíte ty hrůzné záteky, které šly skrze komín a bývalá kamna. No a zde jsme již na půdě. Zde taktéž musely být provedeny určité zákroky odstranění zatečených rákosníkových stropů. A můžete zde vidět opravdu velkou destrukci jednotlivých trámů i způsobením právě dřevomorky, jednotlivé pozednice a dalších záležitostí. To samé se opakuje i ve vedlejší místnosti, kam se podíváme, kde vlastně jednotlivé části krovů jsou opravdu velice silně napadeny a destruovány. Sami se divíme, že ty střechy ještě dneska drží. Samozřejmě dojde k podepření a k dalším sanačním úpravám. Ty práce zde budou opravdu pokračovat. Město připravilo do rozpočtu na příští rok nemalou částku, která samozřejmě bude muset být podpořena i z dotačních titulů, takže uvidíme, snad se podaří další krok záchrany těchto architektonických památek. Architekt Otto Thienemann, když v roce 1880 zahájil výstavbu Hyklových vil, tak si byl vědom problematičnosti celkové lokality. Jednalo se o vlastně spádovou oblast východní části kopce Skalky, kde musel vybudovat zpevnění tak, aby vily vydržely množství let. Jedními z nich byly nárožní věžice, které jsou dominantní dneska, které Otto Thienemann používal v mnoha stavbách ve Vídni a v dalších městech tehdejšího Rakouska, Uherska, ale byly to i různé zpevňovací články, které doplňovaly právě jednotlivé konstrukční prvky. Dokonce se zde objevují i zpevňovací íčka, zpevňovací železa, které tvoří nedílnou součást základní struktury hmoty objektu. Vily Augusta a Johanna Hykla obklopuje nádherný lesopark, který obsahuje spoustu vzácných dřevin a další vegetace. Areál je dnes zčásti střežen kamerovým systémem a obě dvě vily jsou rovněž zabezpečeny zabezpečovacím systémem, který je vyveden přímo na policii městskou v Novém Jičíně. Nejmladší vilou
v rámci areálu Hyklových vil je právě tato vila Hanse Hykla, která byla vybudována v roku 1904, jak dokládá letopočet při jejím vstupu. Tato vila je dnes krásně opravená, je ve vlastnictví Moravskoslezského kraje a sídlí zde dnes dětský domov. V rámci areálu Hyklových vil se nachází spousta dalších drobných artefaktů, různé studánky, pítka, dokonce i jeden z nejstarších tenisových kurtů v soukromém vlastnictví ve městě. Dále taktéž i plavecký bazén, který má na délku více než 10 metrů a byl postaven na počátku 20. století právě rodinou Hyklů a byl zároveň i umožněno jeho napájení teplou vodou. No a dále zde stojí právě ta třetí, předposlední vila, vila inženýra Hugo Hykla, která je nádherně zrekonstruována, získala několik ocenění v rámci přestavby, je v majetku města Nového Jičína, které se o něj velice pečlivě stará a v současné době zde je provozována mateřská školka. Této vile jako takovou perličkou se v té zadní části podařilo taktéž nalézt starobylý výtah, který používala rodina Hyklů v meziválečném období. Tímto končí dnešní prohlídka areálu Hyklových vil v Novém Jičíně, klenotů Moravskoslezského kraje. Pevně doufám, že se ty dvě nádherné vily Johana Augusta Hyklových jednou opraví. Sami jste viděli ten zdrcující stav, v kterém jsou, ale postupně na něm pracuje tým několika, možná desítek lidí, kteří mají zájem na tom, aby tyto vily opět byly přístupné pro veřejnost. Tímto se s vámi já, Radek Polách, koordinátor regenerace Hyklových vil, loučím a za mnou se tyčící komín Tonaku mi přináší na jazyk to známé rčení. My Čechoslováci jej používáme velice často ve spojení s klobouky. Přece jenom u nás v Novém Jičíně je nejstarší kloučnická továrna na světě. Takže na závěr každý správný Čech a Slovák nosí klobouk značky Tonak. Děkuji vám za krásnou prohlídku a pevně doufám, že se jednou opět v areálu střetneme. Naschledanou.